Můžeme jet, jo, na sebe. Tak jeď. Ne, pomalu. Hlavně ať se nevybourám, jo. Ty vole, to je úplně hustý. Nesmíme se vybourat, kachna. Nesmíme se vybourat. Ty debile. Paráda, ne? Au, to bylo kolečko. Vypadni. Ne, netoč, ty čuráku. Mě už bolí nohy. Au. Puste mě, čuráci, já nepustím mobila, au. Ty čuráku, já mrdám tě. Au. Až. No vidíš.